Tady je kokoška pastuší tobolka. To je taková nenápadná bylinka. Letos už kvetla dokonce v lednu, což mě překvapilo, jak nebyly holomrazy. A kokoška zastavuje krvácení. Je to silný hemostatikum, potom pomáhá při různých gynekologických obtížích, jako je bolestivá menstruace, nadměrná menstruace. Jinak zastaví krvácení, a i když vám teče z nosu, tak vymačkat šťávu, strčit prostě do nosa. Je to super. A tady na té kokošce ještě si všimněte, jsou takové jak kdyby srdíčka. A ty srdíčka fakt pomáhají srdíčku. Když je nějaká tachykardie, nebo to srdíčko nadměrně buší a potom i snižuje vysoké krevní tlak ty srdíčka. Jinak jako když to ochutnáte, tak to chutná takovej lahodnej, jak kdyby něco mezi pepřem a kmínem, takže se dají i jíst ty semínka. Ty to má nejsilnější protiplísňový účinky, takže hodně lidem ve formě odvaru jim vlastně zachránila úrodu rajčat, brambor, fenerosporoze, vinohrady. Teďka už je pozdě, ale když jsou ty výhonky do 10 cm, tak je to lahutková zelenina. Tam je přímo na to kuchařka jitřní země v Brně. A jinak kořen mám ověřený nic silnějšího a lepšího proti borelioze není než kořen křídlatky. Jinak křídlatka má i protirakonové účinky, na horečku a podobně. Toto je černý bez. Černý bez vlastně, on je léčivý cevej. Tam je léčivá kůra, listy, všechno. Akorát je tam určitá jedovatost. Třeba bezpečný jsou květy ve formě nálevu. A ty květy ve formě nálevu se míchají do směsi s tužebníkem, s lipovým květem na nachlazení. A jinak obsahují, o tom se moc nemluví, rutin. Takže to pomáhá, a i když bolí o dásně, když je tam nafoukání a podobně, tak to krásně dokáže vlažný čaj zastavit bolest. Pak člověk kolikrát jedete na kole nebo v zimě a teď najedno bolí ho všechny zuby, jdete k zubaři, on tam nic nenandete z nafoukání, tak vlažný čaj z černého bezu velmi pomáhá při bolestech zubu, když je to z nafoukání. A květu. Jinak jako na neuralgii trojkranného nervu pomáhají plody. Ale ty plody musí projít tepelnou úpravou, ta šťáva. Tam je to pro nás, ty plody jsou nestravitelné za syrova. Musí být tepelná úprava. A tepelná úprava té šťávy v kombinaci s alkoholem tak pomáhá na těžké neuralgie, jako je neuralgie trojkranného nervu a podobně. Jinak listy, když by se dlouhodobě vařily, o tím popisuje krásně Stefan Buchner, tak má i nejsilnější antivirové účinky, akorát je problém s tou přípravou. Že ty listy se dají do vody a musí se tak dlouho vařit, třeba 2-3 hodiny, až se odpaří polovina té vody, potom se to scedí a potom se tam přidá alkohol. No, kdyby byl nějaké krátkodobé odvar nebo nálev, tak ty listy jsou jedovatý. Takže ono se to musí tak dlouho vařit, aby prostě ta jedovatost zmizela. Jinak ty listy se dají i na nějaký exémy a takový naklepaný přikládat na tělo. A jinak ještě na problémy s lymfou, když tam nefunguje, a ještě na roztroušenou sklerózu, tam pomáhají povidla. Z kořenu rákosu se dá vyrobit cukr, když se nařízne, ale to doporučuji prostě pískovny, jako je náklo a podobně, tady u té rybníku. Tam můžou být těžký kovy a ještě tam můžou být nějací ti paraziti z té hryb, z kapru a podobně. Jinak odvar z listí z odénku rákosu má protihorečná ty účinky, protizánětlivý a na záněty ledvin. Ono většinou jako ten rákos se nepoužívá moc, je to bylinka, která upadla v zapomnění, akorát si musíte dát pozor, aby to nebyla chrastice rákosová, ta má halucinogenní účinky. Ta je jako hodně podobná, akorát se to liší nějak taky pochvatech listů, že je prostě nějak širší. Takže rákos je taky léčivý.